Váš sen být policistou může být v brzké době splněn. A jak na to? I přesto, že v loňském roce přišel územní odbor Mělník o 25 tabulkových míst, tak letos nabírá nové policisty do svých řad. Vzhledem k tomu, že lidi policií nejenom přicházejí, odcházejí na jiná pracoviště, anebo prostě práce u policie už je natolik unavila, že prostě odešli do civilního sektoru, tak v současné době nejenom u nás, ale i u policie zase vzniká určitý podstav a naším cílem je ty zbývající tabulková místa, co máme, aby jsme naplnili, aby teda jsme mohli sloužit a pomáhat tak, jak to máme napsané na dveřích služebních vozidel. Jedním z prioritních úkolů územního odboru Mělník je doplnit 9 chybějících policistů do tabulkových míst. Uchazeči k policii se hlásí minimálně každý den jeden nebo dva, klučou na naše dveře, ale problém je v tom, že tak jeden z 9 nebo z 10 projde tím sítem přijímacího řízení. Zejména nám mladí uchazeči vypadávají na fyzických testech a potom na psychotestech. Pokud byste měli zájem stát se policistou, nesmíte podcenit přípravu. Co se týče fyzické stránky, je potřeba být zručný, pohyblivý, mít vytrvalost a sílu, jednoduše být trénovaný. Funkce policisty není žádný med a proto ani přijímací řízení není zrovna hračkou. Samozřejmě policista by měl mít maturitu, bez maturity se nemůže ucházet o práci u policie. Vítáme, pokud policista má i vyšší vzdělání, je to bakalářské nebo magisterské studium. Ale předpoklad, aby prošel těmi náročnými psychotesty, tady nejde jenom o to, aby měl dostatek inteligence ten policista, ale aby prošel i různými zátěžemi, aby v něm nebyla nějaká skrytá agresivita, což by tyto psychotesty měly objasnit, jsou skutečně náročné a v řadě případů právě mladí uchazeči odpadávají z těchto důvodů. A co se týče té fyzické připravenosti, tak zde také spousta uchazečů vypadává. Bohužel jsou to mladí kluci, ale ty jejich výsledky, které dosahují, ať to je v běhu nebo v síle, tak jsou velmi slabý a jak říkám, jeden z 9 projde, což svědčí o tom, že naše mladá generace na tom asi není moc dobře. Po splnění všech velmi náročných kritérií se vám otevírá brána do zázemí policie České republiky. Pokud máte zájem pomáhat občanům a chránit spravedlnost, aniž byste chtěli využít pravomocí policisty, jste tím správným kandidátem stát se policistou.